Čape, nejlepší tým planety. V posledních 10 letech se ocitá v Ústí. A je to nyní panenka českého florbalu. Matěj Havla za jeho oblouček. Ve florbalu se bodí světové pořádky. Tak pojďme na to. Co pro tebe znamená finále Champions Cupu? Hele, je to show pro 1500 lidí, je to největší event, který jsme schopni na klubový úrovni pořádat, takže těch věcí, které se můžou posrat, fuck-upy, které určitě nějaký nastanou, takže to bude spousta stresu a nervů. V rámci Champions Cupu těch nákladů je velké množství, je to díky tomu, že jsme se rozhodli opravdu do té akce investovat a chceme z toho udělat nejší divácký zážitek, co tady kdy byl minimálně v rámci florbalu. V rámci našeho organizačního týmu já mám na starost komunikaci celého eventu. Už teďka si fanoušci florbalu můžou všimnout komunikace, která běží napříč Prahou a všema sociálníma sítěma, že se už brzo rozhodne o tom, kdo bude nejlepší na světě. Plán je okolo 1 000 000 korun na výnosech. Tahle show bude něco nezapomenutelného, co ještě florbalový svět nezažil. Bude to banger. Nejlepší tým planety Falu nebo český superligový mistr Tatran Střešovice. Matěj Havla, fantastická kombinace a 1-0. Bomba pod horní tyčku. Falu překlápí skóre k vedení 2-1. Že to bylo úplně jináčí level než to, co jsme zvyklí ligy. Bylo tam spousta emocí, soubojů a podobně. Ale to tomu zápasu patří, myslím, že tomu dává nějakou energii, šťávu. A já jsem dneska rád, že kluci to zvládli hlavě. Byly tam spousta věcí, kdy by normálně se rozhodili a dneska šlapali jak hodinky. Je to úplně neuvěřitelný. Před pár lety úplně nemyslitelná věc a teď se to z toho skutečností. Jsme jako celý zápas byli fakt nahecovaní, prostě chtěli jsme to urvat za každou cenu. Myslím si, že jsme nedarovali nic na tom hřišti tomu soupeři, v jednou, že jsme je přejeli. No. Dneska jsme ukázali, že na ten náš úplně top výkon je potřeba ještě úplně top soupeř, takže myslím, že dneska jsme viděli fakt jako prime Tatran.